Nešel bych operovat pacienta, kdybych věděl, že určitě umře. Proto musíte mít tu pokoru, protože musíte si být vědom toho rizika toho pacienta. Před žádnou operací nesmíte mít strach a trému, a to je to ne. Ale respekt. Respekt k tomu výkonu a k tomu, že ten člověk dal svůj život do vašich rukou, doslova teda. Když jsou pacienti, kteří mě požádají, abych je operoval, tak samozřejmě ještě jsem nikdy nikomu neřekl, že ho nebudu operovat, protože ho neznám, nebo tak každý, jak říká pan profesor Pavko, VIP je každý pacient, samozřejmě. To je krásný. To je pravda, protože když byste měla takzvaně VIP pacienta a chtěla mu to udělat nějak jinak tu operaci, tak ji můžete udělat jedině hůř, protože každou operaci děláte nejlíp, jak můžete. A když to budete chtít udělat nějak jinak, tak to nemůže být líp, může to být hůř jedině.